like a Hellcat. Takže se hodně vítám u dalšího dalšího dne, dneska tady máme další video a dneska tady máme Plants vs. Zombie. Takže já to nebudu okecat, ale do mnou jdeme na to. Lidi, teď jsem tady chvilku hrál a vlastně tahle minihra spočívá o tom, že my musíme tady splnit, vlastně musíme zabít těma toho kanonama, ty ptáky. A ty kanony se postupně dobíhou a musíme získat 5000 kor, což už máme, ale dokud tady nebudou, tak to musíme. A tohle si zrovna tuhle minihru pamatuju, že jsem udělal, to si pamatuju, ty krás. Tady jich je teď. Bum. No. No, tak to jsem úplně... Tady, bum. Ty krás, to je kombo. Bum, tady. Tady ještě. Musíme ještě čekat, než se nám nabude. Všechny zabijeme. Ne, jsem se netrefil. Bum. Dobrý. 16 100 skóre, což je dobrý. A kolik z toho dostaneme peněz? Nic. Tak to je perfektní. A máme Cold... Nevím, jak se teď přesně jmenuje. Jo, Snapdragon. Takže dáme continue. Vezmeme si piňátu. 500 penízků, to je dobrý. A 3x boost na Snapdragona. Ještě tam něco bude? 3x na kernel pult. A to je všechno, ne? Jo. Což je dobrý docela. A teda zkusíme další piňátu. Takže lidi, vybereme si ketky. Třeba tady to. Ohřev a zkusím toho dragona. Máme 6 kytek a 3 jsou na obranu. 4 mám. No, takhle. 2 jsou na obranu a 3 střílec. No, trošku si to zrychlíme, protože ten začátek je vždycky nudný, že jo. To zmrazíme, nazdar. Uděláme další slunečnici a teď už dáme palební. Třeba toto. Tak snad, že nám to vyjde, máme to zrychlený. Tak sem takhle dáme. No, tak zatím to vypadá dobře jako. Asi nestěžuje, to dobrý zatím. No tady to je takový průšvih. Dobrý už není. Už to je v pohodě. Tak zamrazíme ho hezky. Ty krásu, tady je kýblíčkař. To se mi nelíbí. To se mi vůbec... Ne. On projde. Ne. To musel zabít. Ty krás, teď je to hrozba, hele. Ne? No, tak tady bohužel prošel, hele. Nedá se nic dělat, hele. No, tak tohle ale bylo, to je těžký toto. Tak rychle ještě jeden ořech, prosím. Jeden ořech. Prosím, ještě jeden ořech. Rychle. Jo, dobrý, stihli jsme to. Vše dobře, lidi. Ty krásové, tenhle level je hodně těžký, to musíme zamakat.
Vysadíme tady ty slunečnice a dáme tam další to, zkusíme ty dragony, nebo, no, zkusíme to. A jaký je bůz vůbec? O, tak to je dobrý. Ne? To se nám nelíbí toto. To už musíme dát, ale... Ještě tady vysadíme a dáme tam kebeč. No a teď už umře určitě. No teď už je mrtvej. Skoro. Jo, je mrtvej. Tak to se nám toto povedlo a dostali jsme nějakou truhlu, cože? Co je? No, nevím, co to je, ale to je jedno. Ještě jsem se zapomněl podívat do naší zahrádky. Jo, to je tady to, tak to nebudeme dělat. Ještě se podíváme do naší zahrádky. No, tak se podíváme do naší zahrádky, uvidíme, jestli... Jo, už tam to vyrostlo. Dobrý, ale tohle už známe, hele. No já to nechci 10, proč? No to je perfektní, já to nechci boostnout, protože tyhle levely jsou lehký a už pak nebudeme mít boost na slunečnici. No já se nic dělat, tak asi zřejmě musíme. Dobrý, jak tohle dáme, hele. Jo, my máme... Ty kras. Máme zvolený kytky, jak to je v pohodě. To mě vůbec nevadí. No, tak jsem se netrefil, takže jsem dáme mrazák. Jsem to mrazicí, ale já tomu říkám mrazák. Dobrý, tak už máme řadu slunečnic, ale to bylo hodně rychlý. Tady začneme dávat už ořechy. Tak, bum. Ty krása, tolik sluníček, ale kolik máme. To je hustý. Ne, to se mi nelíbí tady toto. Jsme se nedomluvili, piráte. To ne, nikam neprojdeš. Lidi, tohle nezvládáme, tohle je hodně těžký. To nezvládáme jako reálně. No, musíme tam dát tohle, to prostě nezvládáme. Ty fuku. Tohle je těžký docela, jako. Nebudu vám povídat, tohle je hodně těžký. To jsem si myslel, jak to je lehký. Tak lehký to vůbec není. To vám teda budu povídat. Kde je nějaký problém? No, zatím žádný, ale zatím žádný. Sem budeme dávat další slunečnice. To teda ne slunečnice, ty kukuřice. Máme power up, vezmeme se sluníčko. Tak to jako vysadíme. No tak to zvládáme, ale toto. Dáme cherry bomb. Ty krása, to zabil hodně zombíku, ale fakt hodně. Tak. Dáme boost. No tohle je docela jako těžký. No, ale zase tak těžký, ne? To zvládáme v pohodě. Tak dáme si další boost, sluníček. Úplně v pohodě. Ne? Co je to?
No, ne. Obranu okamžitě dáme. Se mi nelíbí. A použijeme tu třešničku. Dobrý, tak jsme to dali úspěšně. Tak dobrý, máme penaltu. Tak uvidíme, co tam dostaneme. Snad nějaký dobrý věci. Uvidíme. Prosím, nějaký dobrý věci, když tenhle level docela dlouho trval. Nebyl zas tak těžký, ale trval dlouho. To penízku. 4x kokonat kanoc. To je dobrý, to se hodí. 4x tripeater. No to se taky hodí, ale co dá? Tak jako... Jo, docela dobrý, jo. Bylo to dobrý, no. Takže jdeme si zasadit další rostlinku. Kebič. Tak to se hodí, hele. To se hodí. Tak, teď včelku vezmeme. Opilujeme tu kytku. Dobrý. Tak, a tenhle díl už nahrávám docela dlouho, hele. To si můžeme tady upgradenout. Nic? No, nic tady nemůžeme upgradenout. Nebo se podívám. Ne, nic si nemůžeme upgradenout. To je škoda. Takže lidi, a doufám, že se vám toto video líbilo. Jestli tak dejte like, jestli ne, tak dejte dislike. A pokud se na tom kanále nový, tak určitě zanechte odběr, like, sdílení, napište mi nějaký komentář. Já se budu těšit u nového videa, tak zatím čau. Čau.